Takže čusak, dámy a pánové, dneska si jdeme do hlavní akce a vítám vás u dalšího dílu Far Cry 4. Tak jak jsem minule slíbil, že to započnu, ne tohle, tak to udělal. A tady ještě... Můžu si vzít od tebe kůži? Nemůžu, dobře. Ale tady... Kurva, co to tady máme? Není brát. Yeah? Son of Mohan Gale, Golden Path founder, shot dead. Raised by your mother stateside, now back in Iraq to fulfill her final wish. Who is this? You can find that out after you help me land my bird at the airport. And why would I want to do that? You're in this to fight the good fight and shoot bad guys, not play 20 questions. The sooner you help me, the sooner you can get back to invoking stand your ground laws on foreign soil. Besides, I have intel for you. Hello? Are you still there? Ah, great. Bomba, takže... A nemě hrát, to bude někde směrem. Pičo, letiště nahoře. Tak jo, a já se tam kdysi, myslím, jedno procházel kolem. No, tak to bude zajímavější. Zajímavý, ježiš, může to vybrat v pohodě? Do prdele. Ne. Dobrý. Vychytáno. Si doleva to taky radši, si myslím. Jako můžu ještě po horách, že jo, ale... To by bylo na další dobu, si myslím. Já jsem myslel, že tady bude větší dobrodružství, ok. Ale... Může se stát, že to bude zajímavý. Ta 4kolka se ovládá hodně na prd. Fakt, že jo? Tak, to bychom měli. Tady ještě vybereme tuhle poslední zatáčku. A... Vidím kulomet. Dobrý. Jeden, ta druhý. A ještě tady někoho máme. Druhý z 5. Aha, moment. Jo, tady kouká jenom hlava, já jsem ho neviděl. Nevadí. Přibijeme si a tady by měly být další. Mám ho. Stay there and watch my back. I've got a quick little sit down to deal with before we can chat. If this meeting goes south, I'll give you a signal. What kind of signal? When I say Reaganomics, open fire and don't stop till all the bad guys are gone. Reaganomics? Okay. Aby zastřelil toho velitele, vole, bude klid, ne?
Got the goods right here, just like you asked for. Change of plans. What's that now? I said change of plans. Yuma wants me to bring you in. You kidding me? You can't do that. We had a deal. You and your plane aren't going anywhere. I'm taking you to Yuma. Let's try to work something out, okay? There's nothing to work out here, buddy. Where I come from, a deal's a deal. You can't just change things up. It's un-American. I've had enough of this. Are you familiar with Reaganomics? It was... Bad guys coming in from the... I'm taking fire! Look alive up there! Ježiši. Do parkinka dubovýho. Ne. Familiar with Reaganomics? It was a sound policy that ensured the fit... I'm taking fire! Look alive up there! Ježíš, jeden z druhé. From the north! Get on it! Contact from the south! Put them down! Ty vole. Tak můžu se zeptat, jak to tady mám vole vyvraždit. Ale dobrý. Ježíš, já se to minul. Toho. Je, profa, dobrý. I've got bad guys coming from the east. It's too hot out here. I'm making a run for the warehouse. Cover me. You asleep? Cover fire means you cover Jeden, me. druhý. Ten třetí mi utíká. Můžu jako za ním už konečně? Prosím. Zaprvé nemám náboje. There are a bunch of goons coming down from the mountain. A za druhé jsou tady. Taking heavy fire. It's like Fallujah all over again. Papalalaj. Buzeranti. A jako tady bych... Ty mohl ty náboje nazbírat konečně zpátky, ne? Ještě někde tady byli, ne? A ještě tady. Ah, great. They've got a chopper. Pičo. Já potřebuji vypadnout. Ale já nevím, kam mám jít. Pičo. What the fuck? Ah, great. They've got a chopper. Já ti prosím tě, vole, v klidu tady bojovat to. Jo, moment. Na buzerante. Počkej. Look alive, Buttercup. Ale chci svoji bokačku zpátky, kurva. Didn't go unnoticed. The rain's coming down a little too hard for my taste. I'm heading to cover. Make yourself useful. Take out those border teams and anyone else who shows up to avenge their fallen comrades. Got it? Good. Jenom kde je ten minomet? Kde je ten minomet?
Je, máš, kámo, to je minomet. I'm going to kill you. Going for him. To bys musel v první řadě vidět, vole. Climbing down. Watch my back. Judging by the lack of gunshots and explosions, Takže radši ničím toto, kdyby se to posralo ještě víc. Jsem chcípl dostkrát, si myslím, ne? Je minomet. Ty jsi tam byl? Jo, oni tady vedlejších dveřích, aha, moment, tak to se omlouvám. 25 years and I still can't figure out if that smell is bad sanitation or just the abject loss of hope. I don't smell anything. Point keeping up with that facade anymore. So who are you? Well, look at you. American on the inside and useful on the outside. You're the perfect wolf in sheep herder's clothing. Way better than the SoCal douchebag I had to babysit at my last stop. You're both patriots, though. Both the type that'll put your hand over your gosh darn heart when you hear the Star-Spangled Banner at a 4th of July ball game. Useful on the outside. I work for Langley, Agent Willis Huntley. Langley, as in CIA. Everything you need to know about who killed your father is in that file. What file? The one in the plane that's about to take off. Shit. Hey, you're gonna need this. Si děláš prdel, ne? Jo. Já mám dohnat letadlo, jo. Tak počkej, no to moment. All right, let's do this. Juhu, jsem Indiana Jones, ty pičo. To jsem si měl Běrchan, ty pičo, nebo co? Tady mimo stromy, prosím, mimo strom. Dobrý. What the hell? AJ, I take it you have the file. Yeah, and it doesn't tell me shit. Redacted. You want to know more? Keep your mouth shut and help me with the job. Then I pull off more of those black bars. Fine. Natočíme si. Job. I'm here to bring down Pagan, Min, and Yuma. Something the locals can't seem to pull off. I thought you people were good at waging guerrilla warfare. You people? Golden Path's waging the wrong kind of fight. I'm here to show them how it's done. Step 1, hand them the airport. Step 2, recruit the services of one AJ Gale. That's you. Meet me back here when you're ready. Oh, and don't mention our little arrangement to the Golden Path. They're not in the need-to-know column. Now, if you'll excuse me, I gotta hit the crapper. Pardon my French. Who cares if we kill them? Jesus Christ, it's just a freaking hole in the ground. Dobrý, tak máme tohoto. Tak já se tam nebudu chodit pěšky, když tam už mám teleport a mám to reálně rychleji. Jenom tady truhlíčka, teda se mi ho moc líbí. Máme žeton zase, dobrý. Aj prachy. Nějaký zpátky. Malý zbrt. Malýho zbrta máme hotovýho. Co? Ale já chci sem. Já si s tím promluvit. All this? It's all fucking useless. What, you forget you're an American? Americans knock. Where's the original journal? I told you, the
more work you do for me, the more little black bars get put out to pasture. Come on. Get in. I'll give you a teaser. Consider it a down payment. All right, let's hear it. When I first recruited your old man, it was over a bottle of scotch and a seedy dive down in Tirtha. He was still working for Pagan Min then. His eyes were still moist and sparkling. Min iced the heir to the karate throne. The feces hit the fan, my friend. Pardon my French. What? No. I can't Don't hear worry, you it'll be in the document I give you when you finish this job. That night your mom left Karat, all the knives were out. Near as I hear told, Yuma's in the middle of it. You want answers? All paths lead to her. So what do you know about her? She's Pagan Min's second in command. Came in with him from Hong Kong. Triad connections up the Yin Yang. You know what that is, don't you? Yin Yang? Sure you do. So what are we doing here? We're going after one of Yuma's sites and the man running it. Take him out, we'll be able to get Yuma to sing us a tune. OK. Ještě jednu věc, dámy a pánové, se omlouvám. Tady zkontroluju. Dobré. O dost zajímavější než minulý díl, tady letadlo, dobře. Máme po chlapkovi, který to tady vede. Dobře. Čekal jsem. Máme jenom jeden náboj. Trošku přebijeme si. Ne, to je střecha, kurva. Píčo. Dobrý. No má zase vrtulník, vole. Jo, aha, moment, ty jsi tady. Tebe taky sejmu. Těch si radši přebijeme, kdyby se to zvrtlo do hodně velkého extrému. Jo, tam je sniper. Pole ho minul. Dobrý. Já si myslím. A tady by začátek by měl být čistý, i když tady došel nějaký, doletěli nějaký posíly. Ty vole, co rychlejší. Tady vyklidujte, jo? Tak já zkusím vyklidovat jako to, no. Nožem. Pičo. Co zapomněl, že nehraju Assassina. Teď tím oknem se asi neproskočím do parkínka dubovýho. Hehehe, o dosti bodíků jsem u tebe dostal, ty vole, za to. Já mám vyfotit. Willis, I took care of Yuma's lieutenant. How am I supposed to know if he's the right one? Take a picture of him and send it to me.
Ale tady je truhla. Aha, jo, je. Dobrý, no, tak OK. To vypadá hodně zajímavě. Až se mi to trošku ani nelíbí, ale nevadí. Už jsem chtěl, že to opouštím, tak ne. Jeden. Druhý. Zkusím jak John Wick. Co jsou? Čeho jsem tak dobrý, vole, nebo co? Jsem aby ani opravdu nečekal, ani já, že to takhle dám. V pohodě, já dávám jenom hlavy. Ty vole. To je dobrý, se mi líbí. Dostávám za to víc coinů. Tady ještě nahoře, mě hádá, to hned za rohem budou další dva. Ne. Tak to jsem se trošku zmýlil. Jo, sníh je svině. Máme se sklidil si, kde to je snajpera. Tady byl někde sniper. Musím popřemýšlet kde. Já to musím dělat hodně rychle. A takhle to ho sejmu, ale normálně s puškou ho nesejmu. Že snad někdo ze mě dělá prdel. OK, to byla hlava z dálky a dvě za sebou. Takže to se co počítá jako dobrý lov. To jsem čekal. Tam bude jeden z nich sniper. Další. Dal. Ty už chcípni. Ty vole. Jupi. Ale mi dá asi nejvíc zabrat. Co tady máme? Klíč. OK, ale od čeho? Se líbí, že tady jako jsou jenom ty mrtvoly. Dobrý. Trošku náboje máme zpátky. Ale tady jsou ty truhly. No, moment, tady by měl být tady, ne? Yes. Já jsem ji nesebral. Dobrý. Už jo. Tady to si poberu. Všechno krásně. Teda snad. Tak asi ne. Že nech mě hádat, to je tady nahoře, že?
A Vesta, dobrý, tak to jsem rád, že jsem šel tudy. A nebudu to nějak už prodlužovat. Jdeme pokračovat tady. Sporo pro omezený přístup. Dobře, ale to je úplně uprdele. Čekal jsem, že teďka dostanu puškou. Přímo do rybáku. Aha. They're on to me. I'm making myself scarce. What? Wait, how am I supposed to get out of here? Bucker up, Buttercup. I'll be back when you need a lift. A někde byl druhý. Ježíš, no tak tohle jsem všechno krásně minul. Upřímně. Jeden. Ježíši, teď nic nedám. Jo, počkej, já si tady jenom vezmu náboje. Snad. Bum, bác, bum. Ale tady ještě si seberu všude ty náboje, které tady tak krásně leží. Dobrý, malinký, nějaký. To je fakt málo, já potřebuji víc kůlník. Tady nebudou asi žádný náboj ležet, že co? Jen tak sami od sebe. Nebo jo? A že by nějak moc, to asi nemůžu říci. To fakt říci nemůžu, že jí bylo dost. Ne. To jsou jenom skály. Ta šutry. Tady máme co? Krom toho, že... Tady normálně vyvraždili mnichy, ty vole. To jsou dobytci. Hovada. Ale bojte chlapi, já vás pomstím. No, takže v první řadě tak. V druhém řadě tak.
Třetí. Ty vole, tam stojí krásně dva za sebou a já ani jedno netrefím. Jo, moment. Chlapci, dejte mi vteřinku, já si tady něco seberu. A můžem si, myslím, do akce. No, dobrý. Dobrý. Tady si vezmu náboje. Tady nikdo tudy má, myslím, nešel. Tady si to vezmu takhle nenápadně. Tady vezmeme ještě pár nábojů. Jo, tu je další taková krásná krabička. Zbroj mám to nohou. Do prdele. Tak jo, jdeme dovnitř. Dobrý, asi. Suck 'em. You get 'em? Yeah, I got him. Good. I'll head over and pick you up once I finish my breakfast. You wouldn't believe how hard it is to find bacon in these parts. Willis out. Dobrý, tak jo. Thanks for flying the unfriendly skies, Buttercup. Once I find another loose thread on Yuma, I'll be in touch. Zabít nebo se nechat zabít? Píči. Ale dobré. Tak to bylo možná i dobře. Mouchočka. Mně se líbí, že tady jako máme furt nějaké questy u tohle, ale já chci už tam, ale tady jsem, doufám, že to bude další úkol, se dostat do tohle území. Tady to je dost a já to chci dobít a rychle ukončit už. Kecám, nechci to rychle ukončit, a jenom to chci rychle dobít. Tak jo, dámy a pánové, tady bych to asi ukončil. A u příštího dílu nazdar a nezapomeňte dát like, komentář a odběr. A u příštího dílu nazdar.